Nazdar lidičkové. Jo, já mám brýle, já si je musím sundat. Protože jsem si musel pořídit brýle. Ale to jenom na čtení. Protože na ten prťavém mobilu já to hovno vidím. Nož, nejsem nejmladší už, jo. Vím, že jsem dlouho nevysílal. Ale popravdě ono fakt není o čem. No není. Já pořád hledám nějaké téma, něco, ale není nic. Je to prostě hruza. Když se podíváte na seznam, nebo novinky, nebo na tyto sračky, tam je to jenom Rusko, jak kdyby žádná jiná země na světě už neexistovala. Jenom Rusko. A jak to Rusko se propadá, jak to Rusko krachuje, jak na Ukrajině utíkají, zdrhají, jak prohrávají a podobně. A bohužel ovce tomu věří. Ovce tomu věří a myslí si, jak ty hrdinní Ukrajinci, jak jen bojují. Ale nevědí o tom, že tam válka ještě nezačala. Takže tam taky nějak není moc o čem. Takže teď si zrovna dávám rumíka. Už jsem stáhnul půlku lahve. No a co? Někdy můžu aj já, že jo? Takže o čem bych tak mohl mluvit? No, zkusím, co se děje tady u mě. Mám totiž to takové, no, dost aj zdravotní problémy. Jak bych to řekl? Když jste mi psali, jak jsem zkoušel tu elektronickou cigaretu, ta mi mimochodem hodně pomohla od normálních cigaret. To jsem z 35 cigaret denně stáhnul na 8. V pohodě. Takže mi to hodně pomohlo, hodně mi to vyhovovalo, jenomže bohužel. Elektronickou cigaretu jsem musel odložit bokem. Abych to tak vysvětlil. Kdysi, to už je tak 8-9 let, jsem užíval rybí tuk. Jo, mnozí si řeknete, rybí tuk. Jo, ale tenkrát byly ještě v prodeji ty lahvičky s tekutým rybím tukem. A já se s tím neseru, jako mě to nevadí. Já jsem si každé ráno loknul pořádného loka z té lahvičky. Prostě rybí tuk. Jenomže z toho rybího tuku já jsem nevěděl, že to je asi blbé na lačno. Z toho mě začaly problémy se žaludkem. A když už jsem nevěděl dlouho co a jak, tak já jsem šel k doktorce moji. A to už je něco, když já jdu k doktorce. No poslala mě po všech možných vyšetřeních, všude možně. Co si jenom dovedete představit, na každém vyšetření jsem byl. Dokonce i na ultrazvuku, tam mě mazala břicho, já jsem si říkal, tak snad nebudu těhotný, ne, nebyl jsem. No nic nenašli. Dokonce doktorka říkala, na váš věk jste na tom výborně, toto není možné, a nechápala. Ale nepřišli na to. Až nakonec mi dala, mě chtěla poslat na tu sádru a říkám, já sádru chlastat nebudu a nějakou hadici si nechat spát až do žaludka a abych to potom blil, jak to. Ne, to jsem je poslední už odmítnul. Jenomže pak jsem přišel na to, že to bude asi z toho rybího tuku. Ona mi dala takové tabletky na žaludek. Dobré, ty mi pomohly,
Ty tabletky byly jenom na předpis a volně byly k prodeji tak, že mi dali jenom, já nevím, teď už nevím, 10 nebo 20 kusů. To jsem si jenom dokupoval, ale pomohlo mi to a bylo dobře. Odtedy mám klid se žaludkem. Vím, že nemůžu třeba z masnou topinku, pokud nemám nějakou tu půlečku potom. Takže jinak klid. No a teď jsem začal s tou elektronickou cigaretou a to jsem si až pak uvědomil, že vlastně v té elektronické cigarete tamto je vlastně olej, co se kouří. A to mi prostě můj žaludek znova rozbouřilo. Takže už několik týdnů se probouzím kolem druhé, třetí v noci. Bolesti jak prase a tak. Takže elektronickou cigaretu jsem odvrhl. Což je odpověď pro ty, co se na to ptali, proč za obyčejná cigareta. A bojuju s tím už pár týdnů. Zkoušel jsem všechno možné. No nic nezabralo, až jsem zjistil, že nakonec zabrala všeho lék dobrá slivovička. Jenomže teď jsem bohužel nic takové nesehnal, ale tady ještě nemám tolik kontaktu a v nouzi jsem si teda dal toho ruma. Tak. Takže bojuju s tím a trápím se s tím, ale už to snad přejde. No, to jen abyste věděli, že prostě ne, že bych nechtěl vysílat, ale jsou tam i jiné věci. To asi možná zarmoutím některé faninky, ale jak bych to řekl, Stala se mi taky mimo jiné i stala se mi láska. Ano, už jsem opět zadaný. No a to víte, to je ženská s barákem, které se neměl o barák dostarat dlouho, takže je tam práce a práce. Ale mě to nevadí, jako já rád udělám cokoliv, ale jen abyste věděli, že prostě jsou v tom i takové záležitosti. No, tož co, no, tak mi to přejte, no. Tak se stalo. Takže to je další věc. Proč jsem neměl čas nějak vysílat? Teď jsem zrovna doma, takže jsem si řekl, nemůžu já ty moje sledovatele takto zanedbávat. Dal jsem si ruma a trošku aspoň o něčem popovídám. I když fakt v té politice není o čem. No není. Pořád je to ta sama debilita, která tu je už od loňských voleb. Pořád je to samé, ty samé ojeby, ty samé debiliny. A to už člověka fakt nějak ani nebaví komentovat. Ty samé hlupáky a čuráky, jak je Fiala, jak je Rakušan. A to už nemluvím o debilní Pekarové a podobně. Co na nich může člověk komentovat víc? Tam už není co komentovat. A pokud volby, jak jsem minule říkal, dopadly tak, jak dopadly, pokud lidi na to serou, tak já už nevím, o čem mluvit. A jsem si hledal nějaké jiné témata,
jak se říká, mimo politiky něco. Jo, zaujal mě třeba jeden takový článek, taková reportáž, že prý někde, samozřejmě v Americe je nějaká skupinka lidí, nebo co to je, jakási sekta, nebo co, kteří bojují proti tomu, aby muži masturbovali, možná i ženy, nevím, ale asi muži, aby nemasturbovali, protože tam potom, když nebudou masturbovat, tak se zvýší ta jejich mužnost a podobné cipoviny. Ono je to v tomto dost takové choré v dnešním systému, si myslím. Když už budeme teda mluvit na toto téma, masturbace. Dneska, když se, no ne dneska, furt, to jsem se vždycky zasmál, když se někoho, chlapa, když se zeptali, jestli masturboval někdy, jestli si ho někdy vyhonil, tak byla vždycky jedna krásná odpověď na to. Chlap, který tvrdí, že si ho nikdy nehonil, ten si ho honí dodnes. Asi tak. A většinou chlapi říkali, jo, na vojně. Jenomže ono to není jen o tom, že prostě nějaké ty testosterony nebo co, jak ty američtí tyto mluví, že to prostě posiluje mužství a chlapi větší jsou, když prostě si ho nevymrská někde za rohem, když nemá ženskou. Jenomže to je taky o něčem jiném, si myslím. Dneska, když se podíváte na ty mladé, to prostě jdeme do baru, jdeme si vypít, tam se s někým jen tak blablabla, seznámíme s nějakou babou, pak jdeme ven někde do křaku, tam si šustneme jen tak ze zadu, tak cak, a hotovo. A to je právě ten problém. Pokud jde o toto, to je ten problém největší. Jak to bylo, když si starší si vzpomenul? Když jsem balil holku nějakou, to už bylo hodně kdysi, chodili jsme spolu třeba, rande a tak, chodili jsme spolu týden, dva nebo měsíc. A když jsem mi po měsíci, jsem se odvážil, pozor, našel jsem v sobě tu silu, tu odvahu, a chytnul se mi kolem ramene, tak ona mi, co ta ruka? Aha. A to bylo zase nic, já nic. A zase jenom spolu chodíme na zábavu, na diskotéku, zatancujeme si dobře. A tam byla ta romantika, která dnes už prostě neexistuje. V takových situacích vznikaly básně, písničky. V takových situacích vznikalo to krásné všechno kolem té lásky, co už dneska, jak se zdá, neexistuje. A to je velká škoda. Dneska si 10-12letý kluk nebo holka zapnou na internetu porno. Tam se jich zeptají, je vám 18, on klikne ano a může se dívat na co chce. Ne, že by jim absolutně hovno nezáleží na tom, na nějaké
mravní výchově mládeže. Oni se chrání sami sebe. Jako náhle to odklikne, že mi 18, soudně a právně jsou oni chráněni. O to jim jde. A je jim absolutně uprdele nějaká ta mravní výchova mládeže. Jenomže ty mladí se dívají na to porno, jak tam přijde jakýsi, já nevím, nějaký udržbář, elektrikář, vodář, nebo co, k té paničce do bytu. A ona hned, aha, a už jdeme na to. A ty mladí to potom berou jako realitu. Bez romantiky, bez toho všeho krásného, co jsme my kolem toho prožívali. A toto je obrovská ztráta. To je obrovská ztráta pro celé generace naše. Tam to bylo. Tam to bylo všechno. Jak jsme se my kluci snažili té holce nadbíhat. Všecko jsme, byli jsme schopni pro ní cokoliv udělat. Tam běžet pro květiny, tam to. A jenom jej. A to bylo to krásné, co dneska už chybí. V tomto já dnešní generace hodně lituju, protože toto už není. Už to zmizelo. Veškerá romantika, krása toho vztahu, krása té lásky, to už zmizelo. Jo, zamilujou se dneska. Ale hned na prvním rande nebo na druhém pojďme k tobě nebo k tobě, jdeme, zašoustáme si, tak, dobré, všecko v pohodě. My jsme museli kolik chodit, než jsme se dopracovali. Měsíc, dva, tři, než jsme se dostali aspoň pod tu podprsenku, ta první méta. No, to bylo něco. A o to bylo vzrušující víc, o to bylo krásnější a byla tam větší ta romantika. Bohužel, čím dál se přibližujeme k tomu západnímu dokonalému stylu života, tím dál je veškerá romantika a všechno podobné v prdeli. Je mi to líto, no. Je mi líto těch mladých. Já se pořád chovám stejně. Teď mám novou lásku a chovám se k ní pořád stejně. Napsal jsem jí písničku, napsal jsem jí nějaké básničky. Mě už nikdo nezmění, já jsem tak naučený. Ale dnešní lidi, ty mladí, nevědí, oč přichází. Vy starší si na to vzpomenete, že jo? A to byla echt romantika. Takže asi tak je to dneska se mnou. Až zas něco bude, určitě, jak bude důvod, myslím takový ten politický, určitě odvysílám něco. Ale pomaločku. Jinak mimo jiné, pro lidi, kteří to chtěli, mám takovou lepší zprávu, že chystám nové CDčko, zase dvoj CDčko a pokud se podaří, tak snad vyjde ještě před Vánocema. Je s tím taky práce, některé písničky musím znovu nahrát, některé musím tak upravit a tak upravit, takže je s tím taky dost práce,
ale dosť lidí to chtělo po mně, tak jsem si řekl, proč ne, bude to zase jenom limitovaná edice, potom dám na to reklamu, alebo teda video k tomu, kde a jak si můžete objednávat. A prostě bude. Budou tam ty novější hity, jako třeba Neškrab si to a podobně. A počítám, že je dost pravděpodobné, že to bude sice moje druhé CDčko, ale už asi poslední. I když nikdy neříkám nikdy, protože i u toho prvního CDčka jsem říkal, že to je první moje a poslední, ale jak vidím, tak musím i teď. Takže máte se na to těšit. A zprávy budou i častěji, ale teď jsem bohužel tak vytížený, že nevím, kam dřív. A v politice stejně není o čem. Bohužel. Takže lidičkové, to by bylo asi tak všechno. Já si dopiju svůj rumík a vy se mějte hezky a držte se. Ne! Ač je teprv říjen, už nejeden pitomec jde rozházet příjem. Santa, čerti, andílci komerčně se smějí, kupte celou krabici a ducha Vánoc spreji. Aby bylo cukrový, prožijem si peklo, snad se nikdo nedoví, za co se napeklo. Ať rodina nestrádá, nádej nepohasla, prodala se zahrada za dvě kostky másla. Vánoce, Vánoce, šili tuny žádla, tak se zas po roce oblečem do sádla. Vánoce, Vánoce, žere se a slaví, finanční poradce potřeje na zdraví. Vánoce, Vánoce, do prasátka sálou, pastičky na ovce, obchodech na tálou. Vánoce, Vánoce, svátky jsou za krátky, s lednem zas do práce vydělat na splátky. Na náměstí v jeden den vyženeme školy, úžasem se poserem ze zdravé Coca-Coly. A ten, kdo nemá na dárky, tluče dětem z kopy, že Santa jel do války a zabili mu soby. Ač košíky narvané, tváře se nám běly, strachem, že jsme nechtěně něco zapomněli. Drsně jako v komandu a z rychlosti blesku, ráno začne v Kauflandu a večer končí v Tesku. Vánoce, Vánoce, šili tuny žádla, tak se zas po roce oblečem do sádla. Vánoce, Vánoce, žere se a slaví, finanční poradce potřeje na zdraví.
dělat na splátky. Vemte půjčky na dárky, ať jsou svátky skvělé, děti vás za ponožky kopnou do prdele. Ukládejte na kopy, jsou už nové tradice, iPhony a laptopy, jinak nejsou Vánoce. Pak se ještě poperem o značkové mikiny, byť jsou všechny původem dovezené z Číny. Na stolech nám zazáří chemické ovoce, pak sprhání ve tváři slavíme Vánoce. Vánoce, Vánoce, šily tuny žádla, tak se zas po roce oblečem do sádla. Vánoce, Vánoce, žere se a slaví, finanční poradce potřeje na zdraví. Vánoce, Vánoce, do prasátka sálou, pastičky na ovce, obchodech na tálou. Vánoce, Vánoce, svátky jsou za krátky, s letnem zas do práce vydělat na splátky. Ze špeku se dělají na břichu záhyby, však to zase srovnají novoroční sliby. Až nový rok ukončí svátky klidu míru, banky si nás ochočí, boť máme v kapse díru. Vánoce, šily tuny žádla, tak se zas po roce oblečem do sádla. Vánoce, Vánoce, žere se a slaví, finanční poradí.